Ahoj děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou F2. Začneme prvním cvičením, kde je tradiční zadání, které již máte přečtené. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce a nejdříve je přečteme všechny společně. Tak prosím, nádech a čteme. Fíky Filé Fura. Fara. Druhý sloupeček. Hafa. Fičí. Fouka. Doufa. Ve třetím sloupečku jsou další slova. Nádech. Žirafa. Fazole, fujara, finále. A ještě tu máme čtvrtý sloupeček, filda, fanda, ferda, žovka. Tak, přečetli jsme celé cvičení. Nyní přerušíte video, ještě budete nacvičovat to čtení a přitom k obrázkům vyberete slova, která barevně označíte. Takže prosím, dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Co je na prvním obrázku? Mhm. Uh -huh. Znáte to? Fíky. První sloupeček, první slovo. Toto zvíře je známé a najdeme ho. Ano, ve třetím sloupečku, první slovo. Žirafa. No a. Chlapec, kluk, žák, to tady není. Ale. Aha, jsou zde jména. Takže řešením může být. Jo, Filda, nebo Fanda, nebo i Ferda. Ano, Žovkane, to je dívčí jméno. Výborně, takže jdeme procvičovat, podíváme se na ubíhající text. No a myslím, že to nebyla zas tak těžká slova, takže si to dáme trojkou. Nahlas, fíky, filé. fura, Fara. hafa, Fičí. Fouká. Doufá. Žirafa. Fazole. Fujera. Finále. Filda. Fanda. Ferda. Žovka. A toto jméno bylo poslední. Výborně. Tak a úplně na závěr se podíváme tady na tu tabulku s psacím písmem a budeme číst řádky a hlasem dupeme na první slabiku. Jdeme na to. Fíky, hafa, žirafa, filda. Filé, fičí, Fazole, Fanda. Fúra, Fouka, Fujara. Ferda, a poslední řádek. Fara, doufá, Finále, Žovka. Tak, slova jsou nacvičená a zbývají nám ještě další interaktivní cvičení, která si necháme na následující videa.